Industriální společnost. Společnost industriální neboli průmyslová zahrnuje různé formy společenské organizace, běžné v zemích s vyvinutou průmyslovou výrobou. V současné době je jen málo společenských oblastí, do níž by průmysl nezasahoval. Klíčový element, který přetváří průmyslové společnosti na společnosti industriální, je racionální dělba práce. Zahrnuje nejen oblasti práce, respektive pracovní činnosti, ale i vazby mezi vzniklými segmenty. Tyto vztahy se utvářejí hlavně na základě interakčního trojúhelníku – lidé, technika, technologie. Nesmíme však opomenout ani vliv mimo pracovní oblasti. Rozvoj industriální společnosti vede postupně k dalším stratifikačním přesunům, k počtu růstu zaměstnanců, a to zejména v sektoru dopravy, služby, vědy, obchodu a školství. Industriální společnost v tomto období bývá charakterizována jako společnost blahobytu. Marxistická sociologie chápe ideologii industriální společnosti jako velmi mnohotvárnou spleť iluzorních hledisek obsahující některé reálné dílčí potřeby, a tedy jako falešné vědomí o některých skutečných procesech technicky rozvinutých společnostech současného světa. Vědecko-technická revoluce. Nastávají zde kvalitativní a prudké změny, které započaly ve výrobních silách průmyslově vyspělých zemí. Navazuje na výsledky dosud převládající industrializace, jež za posledních 200 let postupně zachovala jednotlivé země a přetvářela různé obory lidské činnosti. Základem vědecko-technické revoluce jsou pronikavé změny ve struktuře výrobních sil a v jejich dynamice. Klíčovým převratem v této sféře je, že věda, která dosud stála mimo výrobu, přistupuje přímo k technice, k produktivní činnosti lidí. Výroba se pak mění v technologickou aplikaci vědeckého poznání. Pracovní prostředky, které se v období průmyslové revoluce rozvíjely, jen na základě postupné mechanizace, rozčleněné lidské práce, od pracovních strojů přes stroje hybné a zdokonalení transmise až po běžící pás, vytváří nyní samostatné automatické systémy, v nichž se využívá i rozsáhlých změn pracovního předmětu dosud poměrně ustáleného. Nejzávažnější je změna v postavení lidského faktoru výroby. V továrně jako buňce průmyslové civilizace stojí proti nepřetržitě se zdokonalujícím strojům. Kvalitativně neměnné lidské pracovní síly, jež rostou pouze početně a jejich činnost je nezbytnou přímou součástí výrobního procesu, postupně analyzovanou v jednoduché a stále se opakující úkony. Nakonec bývá pro člověka už jen obsluha strojového systému. Došlo také k zásadním společenským, kulturním a politickým změnám ve většině států světa. V tomto procesu hrály významnou roli nové vědecké a technologické objevy. Dopad průmyslové revoluce na společnost byl velice rozsáhlý. Historikové se shodují, že jde o jedno z nejdůležitějších období lidských dějin vůbec. Její význam je srovnatelný s neolitickou revolucí. Na konci tohoto období došlo k zlepšení životní úrovně ve státech, kde proběhla industrializace. Děkuji za pozornost.